Krásné pondělí. My jsme se tady udělali na terase zase kancel pro dnešek, jo, což je teda super, takže já dneska pracuji v plavkách, báječný teda. Ale co jsem vám chtěla říct, přišly mi dva balíčky, které se spolu rozhodně musíme vyzkoušet a musíme se podívat. Jednak od Kanefu fermentovaný krém, takže na to mrknem. A potom ale novinková limitka letní, letošní od Catrice, takže jdem se na to mrknout. Takže tohle je fermentovaný enzymatický krém od Kanefu a konzistence je teda výborná. Je z CBD, kyselinou hyaluronovou, ceramidy, enzymy, vitaminem C a E a prebiotiky. Parádní fakt, výrazně je taky nadšený, už ho zkoušel. No a tohle, na to jsem se fakt těšila, jo. Takže cheek paletka, eyeshadow paletka a tenhle krásný velký bronzer. Otevřem to, jdem na to. Tak paletka na oči má takovýhle tropický vzorek, vidíte, papoušci, kytky, listy, docela je hezký. Na internetu se mi tak nelíbil, ale musím říct, že takhle v reálu se mi líbí. No a vnitřek vypadá takto, jsou tam ty stíny, v podstatě to koresponduje barevně s tím obalem, což je moc hezký a ladí to taky pěkně. Fakt jako na internetu se mi ta paletka líbila méně než v reálu. Jdeme na paletku na tvář, ta vypadá takhle, zase stejný obal a když se otevře, tak je tam takový jako topr na bronzer, protože to bude hodně třpitivý. Jeden rozjasňováč, druhý rozjasňováč a tvářenka. Líbí se mi, že na rozdíl od té Bronze Away je tam aspoň ta tvářenka, že to všechno nejsou jako jenom lesklý bronzery. No a bronzer ten mi připadá úplně fantastický. Podívejte se na něj, to je fakt nádherná barva, je velký. Koukněte se ve srovnání s mojí rukou, opravdu je obrovský. Ale ta barva je teda dokonalá. Ta je nádherná, krásně studeně totiž vypadá. Je úplně matný. A tohle teda si myslím, že bude můj letní bronzer. To vypadá fantasticky. Chtěli byste, abych tu limitku vyzkoušela na video a třeba ji porovnala s tou Bronze Away s tou loňskou, dejte mi vědět, dám tady anketku. Za mňoukej. Ne. Mňouk.